Rednex? No. Člověče, mám, ale nemůžu ti to zahrát, člověče. Tak Chemical Brothers, něco od toho. Galvaný. Star Guitar? Co? Tohle? Star Guitar ti můžu dát. Jo, může být. Jasný, zulíme se. Zkus mi prdel. Ale, kluci, No? když tak tam omez tam ty kluky, kteří tam řvou prostě, jo? Jo, ticho, není po 10. hodině. Jdem na to. Jo. Co velíš? Před námi jeden z posledních hudebních přání a to má na starosti Mára. Máro, ahoj. Zár. Prosím tě, já jsem slyšel, že vy tam s klukama taky divočíte, kde jste, prosím tě? Venku na špendlíkách. Pendikách na kořalu. Já pozor. Takže se bude jíst, trošku i pít, že jo? Jasný. A vybrali jsme Chemical Brothers a Star Guitar. Pro koho to bude? Pro mě, pro Kaliodolu, Vedru a Staňu. A pro Maru. A pro mě, no. A takhle jednoduše, jo? Jasný. A pro tebe teda. Díky moc. Já taky. A pro všechny kretény. No nic se nedá už říct, no, prostě. S tím neděláš nic. No. Mládí, měj se krásně. Jo, ty taky. Zdar.